Ve Velkých Pavlovicích začíná noční putování za vínem oranžovým. A proč víno v oranžovém? K začátku léta a prázdnin patří neodmyslitelně i meruňky, proto víno v oranžovém. Spolek vinařů víno z Velkých Pavlovic po roce znovu pozval milovníky a znalce vinného moku do letních otevřených sklepů k ochutnávce vynikající velkopavlovický vín, včetně úžasných vín růžových. Nejlepší odrůdu vám nedoporučí, zvlášť když z každé skleničky voní jiná kytka. Bonusem letošního ročníku je přítomnost českého folkového hudebníka, skladatele a písničkáře Jaroslava Hudky, který ve vinných sklepech zaspíval písně ze svého repertoáru. Pane Hudka, už jste byl někdy v Pavlovicích? Asi ne, je možné, že někdy v minulém životě. První dojmy, dali vám okostovat už nějakého vínka našeho? Ne, první dojmy jsou strašný vedro a teď se těším, že přijde to chladnější a to víno hřejivější. No. Já myslím, že vaše očekování bude splněno, my máme vynikající vína. Tak to se velmi těším, ano. Já se těším, že nám zaspíváte. Jo. Je to již 7. ročník tady této akce a předpokládáme už podle toho, kolik lidí se tady pohybuje, že přátel nejenom z kout České republiky, ale nejenom Evropy a možná i Ameriky přijede a navštíví Velké Pavlovice právě v tento den. Jezdíme v oranžovém na oranžové víno. Ahoj. Ahoj. Ať je víno 2012. Ahoj. Napřed nápis, pozor je tu pes, aby žádnej mužský za tebou nevles. Potom jednu bohu, tu si vokuješ, kdyby tam vles, tak ho vykopneš. Posílám ti červený klubko, kdyby zploudilo a bylo ti úzko. No a tam v té botě je trocha trávy, když přijdou na návštěv krávy. Posílám ti modrou propisku, opravuj s ní hrubky, co jsou v notýsku, který jsem ti smolil, slova nešetřil, že jsem se do tebe pošetil. Posílám ti díru do světa, kterou jsem tu dělal, a neb jsem poéta. Já ji tady nechci, dělá mi průvan, buď tak dobrá, strčí od nima. Posílám ti čerstvý po provětří, klidně si jim lítej, na nic ho nešetři. Přikládám též koště, celkem zánovní, však víš, co s ním, jenom nespadni. Posílám ti pimponkovej stůl, na ten stůl dej klobouk, pod něj polož hůl, a tou holí všecko, špatný odháněj, pod klobouk zase si schovávej. Až se vrátím, klobouk nasadím, jak stovka žárovka se ti rozsvítím, jasně budu zářit, ty se budeš smát, to protože mám tě holka. Tak, vy chcete vědět, jestli jsem ochutnal víno. Ochutnal jsem několik vín a každé víno je trochu jiné. Jsme u Fukalu a mají tady fantastické meruňkové knedlíky. Jo, prosím vás, přijďte, stojí to za to. Tak prosím tě, nápad knedlíky. Tak je to Oldův nápad, chtěl to dělat, tak jsme se toho ujali. Dělá to Sinator, má k tomu svoju metodu. Takže teď nabízíme pálavu, ročník 2011, výběr z Roznu. Tudíž měl to 24,5 sladu. Důvod, proč navštívit velkopavlovické otevřené sklepy teď na začátku prázdnin, je také ten, že teď je možnost seznámit se s celoroční produkcí vinařství.
A každá část, každá roční doba má svoje specifika. Když přijdete na Martina, uvidíte spoustu mladých vín, takových, který mají, řekněme, jepičí život. Když přijdete na Velikonoce, uvidíte vína, která jako první dozrávají a jako první se ocitají v lahvích. Ale až teď, na začátku prázdnin, se můžete seznámit i s ročníky, i s víny loňského ročníku s červenými víny. Tedy z víny, které jsou vlastní tady Velkopavlovické vinařské oblasti.